Dámy a pánové, milovníci čaje, zdravím vás tady na Vyšehradě všechny úctivě a tímto bych stručně a jasně viděl 10. jubilejní ročník Čajomír Festu za otevřený a na pomoc s otevřením jsem požádal naši milou delegaci v čele s čajovou mistryní Sunvo Park, která vám během celého víkendu bude představovat korejskou čajovou kulturu a samozřejmě vedle spousty dalších úžasných a lahodných čajů od českých zahraničních čajomilců a čajových mistrů. Beautiful color, tea water, color. Oh, beautiful, a little red. And then, healing smell. Close your eyes. Close your eyes. Aroma. Inside my voice, I'm feeling. Who are you? Who am I? Where are you from? Maybe I am from heaven, not Korea, heaven.